Nejdříve si v menu nastavení, připojení, Bluetooth, připojíme naše sluchátka s podporou Bluetooth. Nahrání hudby do náramku provedete v aplikaci Samsung Gear pod položkou nastavení, přenos obsahu do Gear. Stačí vybrat skladby z paměti telefonu, potvrdit tlačítkem hotovo a automatická synchronizace se už postará o zbytek. Teď už jen z hlavní obrazovky nalistujte hudební přehrávač a klepnutím na ikonu přepněte na přehrávání hudby přímo z náramku. Thank you.